Tak jo, hele, než tam půjdeme, můžu navrhnout jeden plán. Jaký? Viděl jsem tam jednoho a tam jeden je v okýnku. Otáčí se na druhou stranu, takže nás nevidí, což je dobrý. A vlastně ty bys vylezl tady na tento strom a na tento a pokusil bych se zabít toho na tom na tom křídlu. A vlastně ty bys mě kryl, kdyby tam ten druhý vylezl za ním a chtěl by mě zabít. OK, ale jsem zvědavý, jak někdo, kdo ještě nic nezabil, dokáže najednou zabít člověka. To chci vidět. No tak když tak ho zabiješ, ale když tak mi ho nech, kdybych byl v koncích, tak ho když tak zabij za mě, díky. OK, ale nevíš, jaký to je mít na ruku krev člověka, ale za chvíli to uvidíš. No právě já se toho docela bojím ho zabít, toho člověka. Hodně štěstí. Tak já kde mám tu pistol, tak. Tak jo, jdu na to. Ty vole, vedle, kurva! Do prdele, už jsem si vytřelil 3 náboje a všechno vedle, jo. Zase 2 vedle, do prdele. Střílí po mně, musím počkat. Tak jo, poslední náboj. Jo, teďka mám šanci schodit. Spadni, ty šurané! Ty vole. Spadni! Kam jsi zmizel? Tady, pojď. Už jsem si myslel, že jsi spadl s ním. Jsou mrtví, díky. Mále mě trefil, ale ten meč je zničený. Vyhodím ho tam, už ho asi nebudu potřebovat. Tak ty vyber tuhle truhlu. Cože? Tady jsou čerství ryby, čerství maso? Fakt? Takže asi tady fakt přežívali, hele. A co máš ty? Vydrž, ještě to vybírám. Ještě mi řekni, že tam máš nějakou mariňáckou zbraň a úplně z toho se šílím. M4. Je to slumiče nebo bez? Bez. Mám když tak pro oba z nás. Super. Jo, tady máš když tak jeden zásobník do pistole. Má to 12. Vůbec dva. Máme oba tím pádem 4 zásobníky. Tak jo, tady máš maso. A jednu to pak opečem. Jo. Chceš se napít? Ne, v pohodě. Tak jo, hele, a teďka, jestli se máme vrátit? Jakoby... A tady se ještě valí kalach, ale je rozbitý, takže ten nám bude k ničemu. Do tý... Tak dobrý. Pojď vytáhnu tě, když tak. Korně. Už jsem dlouho nelesl, já jsem většinou byl zalezlej v tom svém domově teďka nějakou dobu. To ti hodně věřím, hele. Hele, a má Fires nějakou tu základnu? Má. Má jich tu několik, ale hlavní ta je dobře střežena. A mají tam něco... Nějaký jezero? Hej, wow, tady to vypadá ale hodně dobře. Obejdem to. No, neměli jsme jít na druhou stranu náhodou? Pravda. Ty vole, tak jo, tady to vyvezem. Vypadá to, že tvoje orientační smysly jsou docela k hovnu. Tak zkusy najít cestu k domů na ostrově, kde všechno vypadá stejně. To je pravda. Tak jo, jdeme, hele. Jo, mimochodem na ostroje asi 10 kempů toho Firese plus asi 5 opuštěných, takže tam můžeme pak někdy jít kouknout, třeba tam něco najdem. Ok, připrav se na velký nádech. Buch. Já se mám připravit, já jsem se ani nezadýchal, za to ty celkem, jo. Jdeš na opačnou stranu? Já se to někdy pletu. Jo, tebe jako navigaci bych fakt nechtěl, hele. Nic moc ne. Tak jo, hele, jsme zase tady. Říká někdo, kdo tu taky ztroskotal. Hele, myslíš, že je nějaká šance, že najdeme ještě mojeho tátu? A jo, on je tu ještě asi tvůj otec. No a pokud ho Fires už nezabil, tak má šance tu je.
Budu se za to modlit, aby žil. Protože bez něho by No ale to... vlastně, pár hodin předtím, než jsem tě našel, jsem v blízkosti jako tady mého domu a prostě našel nějakého muže s kulkou v hlavě. Tak doufám, že to nebyl tvůj otec. Jak vypadal? No, takový šedivý vousy, krátký vlasy, takový nepřímo nobl hadry, takový trošku ošuntělý, no. Tak to můj táta nebyl. Můj táta vousy má, sice, ale má je úplně jiný. Vlasy má taky, a dá se říct dlouhý. A byl oblečený, nevím, v obleku za, dá se říct, Majland, takže tak. Mně stačí třeba, když se odsud dostanu oblek za $2, když kdybych někde sehnal. Já bych taky potřeboval nějaké nové oblečení, no nic, hele. Máš nějakou bednu, do které to můžu dát? Jo, někde tady bych ji měl No víš mít. co, já ti to dám, zatím z toho ještě, zatím s tím ještě neumím, takže... Jinak ještě, prosím tě, vrať mi jeden ten zásobník do té pistole, to se mi bude Okay. hodit. A tady toto můžeš upíct taky. OK, tak. Tady to budeme mít hezky skrytý. Nebo aspoň spíš ta tvoje zbraň, já si tu svůj hezky nechám u sebe. OK. Hele, tak já si... Hele, Floyde... Co se děje? Zase. To bude asi Michael, hele. Tohle připadení. Jo, čau, Michael, pojď. Mám ty zbraně, jak jsi chtěl. Dobře, hele, dej to tam do té bedny. Dobře. Co jsi mi teda všechno donesl? Granátomet, AKčko, pak pistolku, teďka nevím, která to je, pak ten, MP5, a pak tohle je asi MP7, lehkej kulomet, a M4 se skoupem a gripem. Pak tu skárku a další lehký kulomet. A vlastně taky ještě jednu pistolku. No, Tuhle. jo, hele, sice seš můj dobrý kámoš a říkal, že mi to chceš dát zadarmo. Vem si to. Mám jich dost. Je toho víc, než myslíš. No, teďka jsem ti dal právě asi 3 miliony dolarů, jo, jenom tak. Jenom za blbý No, zbraně, s kterým tak ani to neumím. ti, kámo. A na Nemám co jsi zač. zbraně vůbec chtěl? No, hele, plánuji jeden takový útok na, prostě dá se říct, na prezidenta. Dobrý vtip. No ale vážně teďka nekecám. Tak to asi ty zbraně asi vezmu zpátky. Ne, nevemeš. A půjdeš tam pěkně se mnou. Připlatím ti. Ne, prezidenta nezabiju. Ale nezabiješ ho. Jenom ho obsadíme, Bílý dům, a zajmeme ho. A budeme ho mučit a budeme z něho vydávat nějaké informace. Ty nejsi kriminálník. Nejsem kriminálník, ale jsem miliardář. A to si můžu dovolit. No, i když v podstatě ani ne, ale si to zkoušu, nic nedáme. Stejně už mě to tady nebaví. Takže? Ne? Sorry, ale s tímhle ti nepomůžu. Prosím. Fakt připlatím ti hodně. V tomhle tomu peníze nejde. Proč? Přece nebudu pomáhat k atentátu, nebo spíš k únosu prezidenta. Však budeme mít masky, oni se nedozví, kdo jsme byli. Přísám. No tak dobře. Dobře, tak za týden musím se ještě s těma bezbraněma pořádně naučit. Takže za týden můžeš jakoby dojít každý den, že jo, ale za týden prostě podnikneme ten únos. Tak se připrav. OK. Tak, zatím čus. Čau. Stávej. Jo, co se stalo zase? Zase si onlel. Jsi viděl tentokrát? Hele, víš, že si to ani nepamatuju?
Vůbec tak pamatuješ, jenom mi to nechceš říct, Ne, co? ale vážně, teďka nekecám. No tak jo, no. Svému příteli bych Neříkni. ne, ne nebo ta, dá se to tak říct, bych nelhal. Příteli, který ho znáš 2 dny. Jo, ale naučil mě, dá se říct, bojovat s mečem, ale nenaučil se mě ještě střílet ze zbraně. To se musíš naučit v praxi, nebudeme plýtvat náboje, no, abych tě naučil střílet. V praxi ještě, když se s tou M4 zabiju sám, ty vole. Aspoň bych měl problém míň. Tak dík, no. Jsem Ber, si... ber to s humorem, ne? Odsud už se jen tak nedostaneme, tak Hele, musíme si to toto, učit. tento ostrov není s humorem. Tady se nedá brát nic s humorem. Prostě tady na tomto ostrově buď zůstanem nebo zemřem. A pokud ty umřeš, tak já se prostě zabiju. Prostě si vrazím kudlu. Dozad, asi. Hele, kdy půjdeme na tu, na tu první základnu toho Firesa, já bych to dal asi tak, nevím. Hlavně ne, teďka někdy. Ty vážně chceš zaútočit na základnu Firese, když hovno umíš. Tak do prdele, chtěl jsi se mnou někam pohnout, ne? Tak... Takže, tak ještě musíme trénovat. Tak říkal jsi, že ze zbraní se naučím v praxi a když... Toto, když budu mít zbraň, tak s mečem pod ani tak toto, nemusím se naučit bojovat. Jo, jenže je lepší mít jakoby pojistku. Přece ne, tam nepřijdeme a hnedka nezačneme střílet. Vždyť budeme chodit ze začátku potichu, přece nebudeme hnedka ze začátku plýtvat náboje, když jich několik můžeme zabít potichu. To je pravda. Takže zítra budeme pokračovat asi s výcvikem. Dobře, a myslíš, že na tomhle ostrově ještě někdo žije, kromě nás dvou? Ty Firesoví lidi asi, ne? No to, ale myslím, krom jich. Pochybuju. Hele, a co kdyby mě oni chytli a ten tvůj Billy mě nějak mučil? Tak či jak už ho chci zabít, tak aspoň bych měl o důvod víc. A proč už jsi zabít, jak je to tvůj přítel? Který mě zradil, mučil a už mě málem i zabil. No jasný, ale pořád je to tvůj přítel i přes to, co se stalo. No vážně si myslíš, že přítel by mě mučil a málem zabil? To už není můj přítel. Tak za chvíli mu vrazím meč já do hlavy. No kdyby, důležitý. Kdyby vás ten jenom ti ještě něco řeknu, kdyby vás ten Fires nezestřelil, tak by se s ním furt pořád bavil, že jo? Tak ne, asi Fires už by byl mrtvý a my bychom což byli pryč. Jinak, jak se jmenuje tenhle ostrov? Je teda, jestli vůbec má nějaký jméno. Tento ostrov se jmenuje Vora. Co to je kurva za jméno? To bych taky rád věděl. No to, nic, dobrou. To bez tak vymyslel ten Bazerant Fires. No nic, dobrou noc. Hele, takže tady na tom to nic není. Vidíš to tam taky? Toho člověka? A ohniště. Jdem za ním! Buch! Ty vo... ty krávo, to byla bomba, ty vole. Ty vole, já jsem skoro bez nádechu, plaval snad 10 metrů. Drž hubu, ty máš výcvik. A ty jsi sračka. Ty máš co říkat. Buch. No když, ty sračka nejseš. Hele fakt, on tam někdo je. Buch. Rychle jdeme za ním. Jdeme za ním. Pojď tudyma. Po liánách. Ty, stůj! Ty, au, do prdele. Jaký tu je ani se není. Ty, je nějaký prase. Tudy. Pachaj, to nespadne ten žebřík. Vem si pistol. Ani se nehni. Stůj, hajzle. Ne! Ne! Jo! Kurva, kam zmi... To je šulin, ty vole, kámo, ten má... Ten má výdrž, ty vole. Ten má výdrž, ty vole, fakt. Uplavává. Ser na to, ser na něho. Teď bych ho měl tak hezky na mušce.
Zabil bych ho. Ale on plave k našemu tomu. Dělej! Pojď, jdeme. Omráčil jsi ho? Jo, omráčil. Máme super. Jeho pistoli. Neviděl naši truhlu, takže já to schovám tam tu pistoli jeho. Tak jo, hele, já ještě postavím dva kůly a přivážu ho. Hele, je na čase probudit našeho bobánka. Hej, stávej. Stávej. Ty vole, vy jste holvára. Když tak krimně, kdyby dělal nějaký pověky. Dobře. Dobře, takže otázky. Jak se jmenuješ? Kyle Crane. Jak jsi dostal na tenhle ostrov? Fires. Fires mě jsem dostal. Jo, takže jsi nějaký jeho voják a on tě pustil. Nejsem voják, on mě zajal a teď mě vyhodil. Mám že jsem to vůbec přežil. Hele, Floyd, jak to uděláme? Potřebuji s tebou mluvit. Uděláme... bude hajat nebo ne? Bude hajat nebo ne? Co? Mám, aby hajal nebo ne? Prosím, děláte mě, protože je to celkem dost bolí, jak jsem tady přivázaný. Zapomeň. A když mám prostřelenou ruku, tak to není příjemné. Omračuji ještě na chvíli. I vy jste hovar. Tak, dobrý. Už spinká, no. Tak, co potřebuješ? Hele, Fires nikdy nikoho nepropustí. To je pravda. Zabije je, nebo je zrekrutuje. A nebo je zajme, ale nepustí je nikdy. Hele, tak víš co, třeba by se to hodilo jako návnada, že jsme jakoby zajali a potom by jsme obsadili celý tento. Hele, však počkej, však já jsem viděl v tom letadle, byly dvě uniformy těch vojáků. Moment, teď jsem si něco uvědomil. Jelikož jsme ho zajali a on má být návnada pro, jako Fires na nás, tak ví, kam jsme ho vzali. Hele, já bych to udělal tak, jak jsem to řekl, hele. Ok, zkusíme, ale připrav se, bez tak za chvíli přijdou. A proč by měli přijít? On je na jeho, jak, je to jeden z, určitě z jeho vojáků a on dělá, že víš co, jako, že je to nějaký kokos, který ho pustil a když ho nikdo je, on ho sice pustil, ale návnadu na nás. Takže ví, kam se ale zkusíme to, hele. Zkusíme to, tak hej, ty s ním ještě něco klidně udělej, já to jdu krýt nahoru pro jistotu. Dobře. Stávej! Ty vole, to jste mě se museli omráčit, mě bolí hlava. No promiň, hele, nemáme žádnou jistotu, jestli jsi jeho voják nebo ne. Dobře, jsem jeho voják, přiznávám se. Já nevím, co se mu jeblo v hlavě, ale bylo, že jsem byl ve stánku, taky prostě ve stanu, žral jsem a on tam na mě jakože poslal nějaký vojáky a tě po mně začali střelit, prostřelili mi ruku a jsem se stihl se dostat pryč. Jsou nahoře. Ale tak o tom vstupu do té studny neví, ne? No pokud, jak jsem říkal, že nás sledovali, tak už vědí, takže se pro jistotu připrav. Okej, okay, tak mi dej moji M4. Jo, já mu zavážu oči, protože nesmí vědět, kde to máme schovaný truhlu. Okej. Okay. Dělej tady. Ok, mám ji. Co to je kurva za výstřely? Do prdele! Musím za ním! Floyde! Je mrtvý. Sadím se. Držu mu! Floyde! Ty vole, rychle za ním. Doufám, že to není jenom planý poplach. Fuj, Floyde! Ježiši! Mám jsem tě zastřelil. Co se stalo? U studny tři Firesovi lidi jsou mrtví. Dobře ty, hele, ten týpek má pohmožněný ruce a i nohy. Jak je tam přivázaný, co s ním uděláme? Je to sice Firesus člověk, ale nechci vidět, jak zabijíme jenom... Hele, ale... No. Co uděláme? Necháme ho tam pověšenýho? Nebo ho přivážeme někde jinde? Já bych ho to jako uvolnil a zavázím mu akorát ruce. Ok.
Tak, Kyle, otoď se. Ah, tak jo, hele, budeme k němu milí, necháme ho, já ho nechám spát v mojí posteli. Dobře, dobře. Tak jo, jdi si jenom do mojí postele, dobrou noc. Hele, a jak bysme to udělali teda teďka vlastně? Budeme, no. Budeme na ty kempy, nebo budeš dělat budeme pracovat na mém výcviku? No,